Čau lidi, koukejte na to, koukejte na to, koukejte na to. 29. Už jsou tady první známky toho, že to zítra vyjde. Juhu! Což není teda žádný tajemství, jo. Ale hype. Hyperino. Takže mrknem na něco. Jestli tady už něco bude teda. Nějaký spoilery. Jo. 27 challengeí. Ne, on jich bude určitě víc. 28. 30. Jo. Hej, tak asi 10 nových challengeí tam bude. V tom novém DLCčku ohledně Isaaca. No nádhera. Nekonečno tady těch... To nikdy nevyužiju. Nekonečno tady těch nových... Víte co myslím, no. Tady těch nových babies. Do koopu. Secrety, no paráda. Hej. Paráda. Super. Jo. Two new pills. Unlock a new item. Oh, tohle to vypadá úplně sick. Tohle vypadá sick. To vypadá zajímavě. Tyjo, co to je? Sukubus. To se bude určitě odemykat za tu novou pizdu. Lilith. Jo, my Lilith se má jmenovat, myslím. Tohle určitě taky se bude odemykat za ní. A tohle určitě taky. Blue Womb. Takže tohle to je. Tohle hra je úplně fucked up. To už jim tady jako dlouho, ale teď je to ještě víc fucked up. Blue Womb. To je nová kapitola. Nebo skrytá kapitola minimálně. Hej. A možná tady jsou ještě nějaký secret achievementy, který ani nejdou normálně takhle vidět. Každopádně, pustíme se do hry. Sice zatím bez toho updateu, ale hype is real. Jo, takže jsme tu, já vás teda ještě jednou vítám a... Dneska bych to viděl na nějaký takový odpočinkový run, sice hype is real, ale... Něco takového poklidnějšího bych si dal, protože pak zase u toho Isaaca budu sedět asi úplně furt. Jo, teď je všechno, teď se děje hrozně moc věcí okolo mě. Já mám furt o čem povídat. Takže co si vybereme? Respektive, co si já vyberu? Jako můžete na mě klidně řvát přes tu obrazovku, ale já vás stejně neuslyším. Cože? Uslyším? Tak se snažte, no. Já čekám, co chcete, abych hrál. Jiví, že jo? Ne? Judase? Ne? Isaaca, že jo? Není? Dáme Kane, fuck you. Oh yeah. Za to už jsem dlouho nehrál za Kejna. Infestation, they grow inside. Oh, nice, večerní srdíčka. Jak vidíte, vždycky když mě něco zraní, tak ze mě vlítnou mouchy. Což dělá právě tady ten item. They grow inside, the infestation. Ty mouchy dávají 2,5× větší damage, než dávám já. Útočí na nepřítel, jak můžete vidět. A nějaký informace ohledně Kejna. Dvě srdíčka do začátku, trošku vyšší movement speed. Menší range. O něco větší damage než má Isaac. A já potřebuji bombu, protože v minulé místnosti byl tento drog a 3 bomby. Takže to by byl úplně parádní profit. Sakra, tady je další tento drog. Jo, Kane ještě začíná s itemem Lucky Food. Sakra. Sakra! Sakra! Tohle patro mě mrzí. No, jdem na bose. Lucky Food, ani nevím teď, co dělá. Popravdě, fakt nevím, co to dělá. Vím, že už to neovlivňuje prášky. Pojď Majzikovi totiž to zapříčinilo to, že veškerý prášky, co jste snědli, tak byly buď pozitivní nebo neutrální. Tady už to na ty prášky nemá vliv. Já zase nevím, jak se tenhle boss jmenuje, to vždycky přeskočím. Vzpomněme jenom tady prášky. Au. Dobrý, tohle je damage upgrade, range upgrade, to se hodí. Tyjo, já ale asi nic neudělám, co? Ohledně té místnosti tady vpravo. No, tady bych dal bombu, získal bych tento drog. Další 2 bomby. Hej. Já fakt nemám jak.
Je tady jedna možnost. Je tady hodně malinká šance, že to bude fungovat. Otevřu obchod. Hele, otevřu obchod a tam budou, že jo, ty ohýnky, které můžu uhasit slzama. Třeba z nich dostanu niklák, anebo dime, což je 5 nebo 10 mincí, že jo. A třeba tam bude bomba, kterou si budu moc koupit. Jdem to risknout? Jo, jdem to risknout. Ta šance je hodně malá. Tohle se nemůže vidět. To, dobrý. Ale je tady bomba za 3 peníze. Za 3 mince. Tak jsem přišel o svůj klíč, ale zkusil jsem to. Byla to možnost, jak úplně vydělat. A někdy nesmíte být moc greedy, no. Třeba jako já teď. Chcete moc, nedostanete nic. A někdy zase jo. To se týhle typy aspoň týče. Real life is different. Pum, pum. Mám pocit, že jsem ještě něco zapomněl říct o tom Kainovi. Jo. Vidíte, že mám pásku přes oko. A vlastně střílím jenom z jednoho oka. To je taky takový fakt. Dá se to... No prostě ovlivňuje to trošku váš ten... gameplay. Oh, já jsem dostal... Red Hard damage na tomhle patře, teď jsem si to uvědomil teprve. Sakra! To znamená, že máme sníženou šanci na získání dívy. Hodně, hodně moc procent. A já chci nejprve najít item room, než půjdu na bose. Ah, výborně, tady tady. Item room, item room. Co pak ní je? To je zase ten punching bag. Scapegoat. Jelikož už jsem dostal Red Heart damage. Nemá nedostal? Jo, že mě tady už něco zranilo na tomhle patře, jestli to nevymýšlím. No, jelikož už mě něco teda... asi zranilo. Hej, dobře já, ještě že jsem to udělal takhle. Moment, to srdce si možná vezmu. Možná určitě. Někdo je mě přijisté. Pin. Tohle ten boss. Takhle mám pořád nějakou šanci na tu Devil Room. Pořád tam je nějaká šance. Hej, to si... Holy fucking shit, dude! Ty vole! Tenhle pentagram nejenom, že to je brutální damage upgrade. Myslím, že plus 2. Ale ten pentagram taky navyšuje šanci na Devil Room. Takže na všech dalších patrech bude mít extra šanci na získání Devil Room. Hej! Já jsem tu Devil Room ještě tady na to patře stejně dostal! To si děláte srandu! Hezky! Kámo! Are you Wizard? To je jedno. A Pretty Fly, to je pozitivní. Pretty Fly byla modrá, že jo? Já teď můžu střílet jenom také do šikma. No, na nějakou chvíli, to je kvůli tomu prášku. Are you Wizard? Wizard. Takže já si počkám. Takže kdo si počká, ten se dočká, že ano. A nebo taky chcípne, co já vím. Co je tady vůbec? Jo, tak to rozhodně otevřu tyhle truhly. To je 100% worth it. No, 100% worth it to není, ale... No, cože? Hej, jo, je to 100% worth it, vidíte, já to říkám. Ty vole, 4 modrý srdce! Jako... Tyhle ty červený truhly se vždycky vyplatí otvírat. Dle mého gusta, protože tam je prostě moc dobrých věcí, které z nich můžete získat. Je tam prostě moc dobrých věcí. Tak. Modrý srdíčka, černý srdíčka, curse room, itemy, prášky, to už záleží potom naštěstí, že jestli ty prášky máte dobrý nebo špatný. No a nebo z toho taky můžete dostat třeba pavouky nebo trollbomby, že jo. A nebo vás to taky teleportuje do Devil Room. Prostě tyhle ty truhly jsou spíš pozitivní než negativní, bych řekl. Tyhle, no, víte. Teď jsem o nich celou dobu mluvil, tak asi je všem jasný, jaký truhly mám na mysli.
Tak jo. Holy shit, slow motion in action. New features of this game, slow motion. Woo! To už je, víte, já už mám totiž pre-alpha Afterbirth. A tam už byl zakomponovaný slow motion. Jo. A proto jste mohli před chvíli vidět úplně úžasnou ukázku. Je to velice výhodný, protože normálně si můžete rozmyslet, co uděláte, jak se zachováte a můžete se případně vyhnout nepřátelským střelám. Je to úplně úžasná věc. Au! Ještě omrzel ten polštář, co? Tak šel po mně. Skellington jeden. OK. Tohle to je jeden, tohle většinou bývá game winning item. Protože po zbytek tohohle runu mě všechno bude zraňovat jenom za půlku srdíčka. Jo, teď si nejsem jistý, jestli v téhle místnosti bývá pod tím kobercem cesta do sklepa, takovýho special sklepa. Jo, bývá. A nebo jestli to je na to. Ježiš, tady jenom obyčejná truhla. No hele, nebudu si stěžovat, tohle to je speed up trinket, takže psych. Ta postel by mě plně vyléčila červený srdíčka, kdybych měl ubráno, bych si tam mohl úplně vyspínkat do růžova. Jo, teď jsem si vzpomněl, že jsem asi přišel na to, co dělá Lucky Food. Že to je prostě už jenom luck up item. Jo, vidíte? Tady ten. A to asi vše. Jo, gamblení to možná ovlivňuje. Jo, gamblení to mám. Hej, jo, už super, vzpomínám. Určitě to ovlivňuje gamblení. Že mám vyšší šanci vyhrát něco z automatů v té hře se skořápkama v arkádách. A to je snad vše. Jo, ještě takový ten fialový automat, ten fortune teller. Tak tam, myslím, po každý něco dostanu. Myslím, asi tak z 90%. Jakože. Zajímavý ty moje myšlenkový pochody občas. No, prostě ten fialový automat asi z 90. Ne, víte co? Fuck it, nebudu se tady do toho zamotávat. Kdo mě pochopil, tak mě pochopil. Kdo nepochopil, tak má smůlu a pochopí možná za chvíli, až si rozmyslím, jestli to řeknu znova nebo ne. Hej, ty bomby, teda ty houby bych měl asi ničit, co? Protože bych mohl dostat třeba ten další modrý prášek, což by se rovnalo Pretty Fly. To jest ta moucha, co okolo mě lítá a ta blokuje projektily. OK, takže tady máme jednu Pretty Fly, výborně, a dva nový prášky. Huberta, to je taky neutrální prášek, který nic nedělá, stejně jako I found pills. Tak, a co tohle byl za prášek? Amnýža, to mi vymazalo mapu na tohle patro. Což mě je jedno, protože já už jsem to patro stejně celý prošel. Akorát jsem nebyl v obchodě, jeli to tam být. Ale možná bych se tam mohl dostat přes přes Secret Room do obchodu. Tohle je Gordy Junior? Myslím, že jo. On je zaagrovaný na ten poštář. No dobrý, tak už ne. To teď byl. Si děláte srandu, ne? Dělaj si srandu ze mě! Kámo! Kámo! Já jsem spokojenej. Tohle to vám vylepší všechny statistiky. A damage vám to vynásobí 1,5x. Ok, tak tady tajná místnost není, takže na obchod kašlu. No, ale mohla by být tady? Moment. Ne, nemohla. Tak jdem dál, kašlu na tajnou místnost. I když by tam mohl být klíč.
ale nechtěl jsem je s tím zaobírat, jelikož už nevidím mapu, tak jsem zle ní měl. A možná bych měl ještě rozbít nějaký houby. Říkaj, co byl ten poslední práček? Amnížák, jo. Takže mám zatím jenom jeden pozitivní prášek. To jest modrý prášek a... Ne, není to Viagra. Je to Pretty Fly. Moment, jenom chci uvíct na pravou míru, že ta Magic Mushroom... Já si nepamatuju totiž, jak jsem to přesně řekl. Takže to uvedu na pravou míru znova. Magic Mushroom vám změní damage, nebo vynásobím damage multiplier 1,5x. Tak, já jsme dostali dva health upgrade, jeden plnej, teda jeden jenom s půlkou srdíčka, druhý prázdnej. A speed down, což mi nevadí. Protože ty životy bych mohl vyměnit v Devil Room, jo. Takže... Uvidíme! A na tomhle patře bych měl dostat Devil Room. Dejme tomu z 99%. Ne. 100% mě tady dostanu Devil Room. Pokud teda... No. Dobře, 100% to... Dobře, tato místnost je pěkně hnusná. Oh, teď je to má reakce, to bylo hustý. Ještě jednou. Amen. Takže abych se dostal k tomu, o čem jsem mluvil. Pokud nepřijdou ty všechny modrý a černý srdíčka na tom, než dojdu do boss room, a zabiju bose, tak mám určitě 100% šanci na Devil Room. Vylez! Tak, hodnej. Tady bych mohl zkusit item room, co? Moment. Ne, tam item room rozhodně není. Teda, secret room jsem chtěl říct, žádná item room. Secret room a item room, nevím proč si tyhle ty dva pojmy furt pletu. Asi jsem úplně blbej. Oh je, yeah, další modrý srdce, jdem do obchodu, jestli je to obchod, je to obchod. Taky to mohla být knihovna, že jo? Nebo něco jiného, nevím. Modrý srdce určitě beru, ten bílý prášek je myslím nějaká blbost. Čekat, a tady s tím bych si mohl, jak tohle ten item funguje? S tím se převádějí modrý srdce na čer, moment, co dělá Guppyho tlapka? Guppyho tlapka vám převede, víte to říkám jenom, abych se v tom zorientoval. Vás v tom možná zamotám, ale se v tom zorientuju a pak vám vysvětlím, co dělá ten item, který je v obchodě. Takže Guppyho tlapka mi vezme jedno červené srdce a dá mi tři modrý. Jo, takže tady hec ten Soul Conventor. No prostě ta blbost, co je v obchodě. Ten item, co vypadá jak kyblík barvy. Vám vezme dvě modrý srdíčka a dávám jedno červený. Pokud si to správně pamatuji, tak je to tak. Angel Room, já potřebuji vyměnit životy. Hele, tady to je parádní item, co jsem sebral. Ne, zase budu mít... Ne, já se potřebuji těch životů zbavit a získat. A získat nějaký užitečný damage upgrade nebo lítání nebo něco takového. Takže tohle to by mě bralo modrý život, dávalo červený to. Chci nebo nechci? Ne. Fuck you. A nebo to funguje jinak a to a tak se to zjistím. To je jedno. Já ten item stejně nechci. Oh, karta! Joker! Oh yeah! To nás vezme do Devil Room lomeno Angel Room. Záleží na tom, co dostane mi. Moment! Tak. O, na tomto patře jsem nasbíral hrozně moc životů. Červených. Jo! Necropolis. Já to udělám asi trošku nechytře. A nebo já je tady zabiju, já jsem chtěl použít sice tu kartu, ale kašlu na to.
abych byl úplně efektivní, tak taky použiju až potom, co se jmenem bose. Respektive já! No paráda, ani to nebolelo. OK, tak to byl Warfit. Já mám mrtě peněz. Tady to bych... Já jsem zvědavý, co v té druhé. Výborně. Tak jsem ztratil jednu bombu, ale to nevadí. Počkat, nedělá náhodou ta Lucky Food to, že nacházím pořád nějak moc peněz? Nevím. Další nový prášek. Tahle trinket nechci. 48 hodinová energie, to je dobrý, když mám space, kdybych měl space button. Bad trip. OK, bad trip mi vzal jeden život. Jednu poslední bombu si budu šetřit zatím. A 48 hodinová energie vám dá na zem jednu nebo dvě baterky a dobije vám space bar item. Ty baterky taky doplňují space bar item, pokud je seberete. Takže můžete v tom nejlepším případě třikrát použít space bar item. Já žádnej nemám, takže pro mě to nemá žádnou cenu. $25, tohle to je docela useless item pro mě v tuhle chvíli. Já bych potřeboval třeba range upgrade. Za ten bych se vůbec nezlobil. Damage upgrade, jo. Nebo nějaký úplně takový zajímavý item. Jakýkoliv jiný. I žebřík bych uvítal, i žebřík. I když ten ani nevím, jestli je v tom item roomu. Aha! To byl brimstoneový pavouk. Potřebuju klíč. A já jsem ho teď sebral. Jsem z toho ani nevšiml. Je tady klíč? Není! A je tady space bar item. A jelikož mám tolik peněz, tak si tu slevu prostě koupím. Nebudu nad tím přemýšlet, jestli to bylo výhodný nebo ne. Peněz mám dost, takže mě to v tuhle chvíli je úplně jedno. Tak. A teď, co dostaneme za kartu? Two of Clubs to zdvojnásobí bomby, že jo? Jo, takže si koupím ještě tuhle bombu. Pem, máme 12 bomb. Joker ten mě vezme pryč. Tohle je bad trip, co tady je za prášek. Takže to mi je jedno. A já se vrátím. Je tady boss někde? Do prčic. Já se vrátím ještě do té tajné místnosti. Secret. Protože tam jsou ty dvě baterky, že jo, na zemi. Znamená, dvě další karty. Wow, tak to teda nevím, jak jsem nedostal damage. Tady by mohla být top tajná místnost, co? Hej, co se stalo? Já jsem ani nedržel klavesu, ono tam se mi nevím, nějaký bug. Já jsem ani nedržel šipku dopředu a už jsem odťapkal. War, takže dostaneme Cube of Meat anebo Ball of Bandages. Což není úplně to nejlepší, co bych si představoval, protože už mám tři orbitální itemy, které můžou blokovat ty projektily. Cube of Meat nebo i ta Ball of Bandages jsou lepší alternativy než ty mouchy, protože tím ještě můžete zároveň zraňovat nepřítele. Pokud jste u něj dostatečně blízko. Takže... Okay, Devil Room jsem nedostal, takže použijem kartu. Holy Water! Boha jeho! Hele, když dám tu bombu tady doprostřed, rozbije to oba ty dva plamínky.
Tože já, a zároveň tím teda probudím toho anděla. Ale... Momentíček. Uděláme to tak. Jo, rozbilo to oba plamínky, moje teorie se potvrdila. Můžu to tu týct nebo ne? Nemůžu. Dobrý, to jsem taky nikdy nevěděl, jestli se tu dá utíct. A tak funguje to teďka asi jako boss room, takže toho nedá tím pádem utíct. Dobrý, dobrý, všechno do sebe zapadá. It all makes sense. Ten anděl nám dropne polovinu klíče. Pokud najdu ještě jednu angel room. Tak dostanu druhou polovinu klíče. Překvapivě. A. Budu pak moc navštívit klidně toho satanáši. Co tady ještě bylo v obchodě? Nic zajímavého. Fajn. OK. To mě láká docela. Proof Diamonds, dvojnásobí peníze. Nejvýhodnější to je použít, když budu mít 50 peněz. Fajn, fajn, fajn. Ty vole. Ale já vím, čím to je, protože ta Magic Mushroom mě zvětšila. Takže já mám i větší hitbox. Proč dostávám tolik peněz furt? Ani nevyužiju tu kartu. Efektivně. Ty si děláš srandu! To si děláš srandu! Kámo! Ale teď jsem si uvědomil, že já ztrácím vlastně jenom vždycky půlku srdíčka, takže caj. Nemusím to tolik hrotit. No a teď jsem zapomněl zase na ty peníze. Tak 90 máme. Dobrý. Co já vlastně z toho automatu vůbec chci? Teď já mám 3 pretty fly. Jo, tak dobrý, jde to projít i takhle. Ale předtím jsem to tam nějak posral. Stejně za to vidím ten větší hitbox. Počkat, tady nebyly ty baterky? Tak kde jsem nechal baterky? To bylo na minulém patře? Jsem si to fakt splet s minulým patrem? Vyplatí se mě ničit ty houby ještě? Jo, může tam být minimaš. Item. Co je tohle? Ah, tak je tady ten prášek, já jsem idiot. Super, takže... Bim. Justice. To mi dá věci. Co teď? Def. A takhle. A ještě se podívám se tady v té místnosti vlevo. Máma. Tak jo, klíč zdarma. OK. Brk, brk. Job's done. Tohle patro jsem krásně pročistil. Musím se pochválit, když vy mě nepochválíte. Tak děkuju, děkuju, dobrý, děkuju, jste hodný. Nemám tady už... Ne, už tady nemám nic k pití. A mám nabitý mobil? Jo, 94%, to stačí. Tyč. Tyč. Tak jo, zpátky ke hře. Ta karta, kterou mám... Def. Proč jsem ji použil? Ne, já jsem ji ne... Dobrý, dobrý, cajk, kryt. Já jsem nepoužil tu bombu. Kartu, já jsem použil mezerník. Oh. Dobrý, panikaři. Vytečně. Tak. Ta karta Dev zabije všechno v místnosti. Funguje to jako Necronomicon prostě. No zabije všechno v místnosti, co se obyčejných malých netvorů týče. Malých netvorů. A prostě to dává určitý, když to vezmeme hodně úplně... Jak to říct? Matematicky. Tak ta karta Dev, tahle ta karta
fungující stejně jako Necronomicon, dává nějakých 60 damage všem, co je v všemu, co je v místnosti, takže některý bose to nezabije, že? Například Lerioho Juniora by to třeba sejmulo, jo? Protože on se skládá z těch článků a ty články mají málo života, takže toho by to prostě one-shotnulo. Ale dejme tomu třeba Monstro, tak tomu by to bralo prostě těch 60 života a ještě by zůstal živej. Tak, výborně, máme hovínko na hlavu. Jo, takže po nás nepůjdou mouchy. Některý zase jo. Tak, tady to se nepočítá jako Red Hard Damage. Hele, Health Upgrade, Speed Upgrade, dobrý, nezlobím se. Tady z toho automatu tež nic nepotřebuji. Takže, zatím. Takže to zatím nechám. Bejt, zatím, dvakrát zatím. Teď už to byl 6x minimálně. Hele, zkusíme to použít na pina. Jeden je mrtvej. No, tady jsou 4 pinové, co? Nebo jenom 3? Jenom 3? Tak tady byly jenom 3. Asi. Vypadalo to tak, že tam byly pouze 3. Jo! Pojď sem, ty mozku. Frankensteinův mozek se tady plazí, tyjo. Ojojoj. O, už jsem myslel, že jsem tam byl v pasti. Mama, a oni si mě nevšímali. Oni si všímají tam toho. Oni ho pešikanujou, viděli jste? Jsem tu mapu měl dřív to odstranit. No, vypnout. Ne. Oh shit, já jsem uhnul špatně, takže mě to vrátilo do nějaký předchozí místnosti, super. No spíš random teleportovalo, náhodně. Ne. Flípři. Se jmenovali tady ty nepřátelé, hele, Hermit ten mě vezme do obchodu a v obchodu jsem ještě nebyl na tomhle patře, že ne. Já jsem byl v arkádách akorát. Přesně tak. Měli se ke mně přidat, stejně jako támec ten. Stejně jako tady ten cápek, co mě pronásleduje. Oh, hookworm. To vypadá dobře. Akorát, že to bude. Tady s tím itemem mám vždycky dilema. Oni prostě dělají takový cool efekty, který vás buď neovlivňujou, nebo právě ovlivňujou třeba jako tyhle ten, že pak máte trošku problém něco trefit. Ale koukejte, jak je to hustý. A já trošku nevím, jestli se tam nechat. No. Vy určitě říkáte, jo, hraj s tím, je to zajímavý, s tím jen tak nikdo nehraje, že jo. Konečně něco novýho. No, jenže na druhou stranu, tady mám aspoň speed upgrade z tohohle a jednoduše se to ovládá. Takže víte co, safe and better safe than sorry. Jo, tak se to říká. Better safe than sorry. Prostě, čekaj, teď mi vypadlo, jak se to říká česky. Dvakrát měř, jednou řeš. Myslím, že to tak je. The High Priestess! Zhulený Priestess. To sešle na zem vlastně máminu nohu. Jo, tak to je mi co šlápnou. Tak, chci tuhle kartu. Výtečně, tady je obchod asi. Co je tohle za prášek? Ho, neznámý prášek. Co když je to telepils? Já nechci jíst. To by mě zkazilo plány. Jak jsme na tom čas? 28 minut. To je dobrý. Sice už nedostanu boss rush, ale to mi nevadí. Proč jsem nepoužil tu kartu na teleport? Mi nevadí. Baterka stores energy. To znamená... Já si to pletu s něčím. Já jsem si ten item s něčím splet. Nevím s čím. Asi s 9V. Rules card! To nic nedělá, ne? Chop dislikes smoke. Jo, to vám dává takový... Dejme tomu rády. To znamená, Chap je boss, který ho můžete krmit bombama, že jo? Jsem tu bombu mohl položit aspoň sem. Lockdown, oh, whatever.
No a když ho krmíte bombama, tak co asi mu to dělá? Dává mu to vitamíny B, správně! Takže ho pak můžete sejmout rychleji, protože je dostatek vitamínu B. Hej, co dělám v té místnosti? To už pod... Kašlu na to! Teď mám zase pocit, že jsem nedořekl to, o čem jsem mluvil. Well! Fakt si na to nemůžu vzpomenout, takže máte smůlu. Isaac! What up? I am Kane! Ale jsem převlečený za Isaaca. Teda jsem Isaac převlečený za Isaaca. Možná. Ne! Takže kam půjdem? Kam půjdem? Abych měl jít asi do truhly, co? Změna je život! Takže to the shawl and dark room, možná. We go, pokud se tam dostanu. Teleport! V tuhle chvíli už je to random teleport. Kam mě to vzalo? Moc daleko ne. Protože na těchto patrech už nebejvají obchody. No nebejvají, prostě tady nejsou. Nejsou tady. Nebejvají z ní jako takový... Taková neurčitá odpověď. Taková nejistá odpověď. A jelikož jsem cítím 100% jistý, tak mohu říct, ne, na těchto patrech už nejsou obchody. Magician, naváděný střely, fajn. Skolex. Pes Skrillex, bacha Skrillex, aaaaaa! Bych tam teďka klidně editoval nějakou hudbu od Skrillexe. Jenže... copyrighty everywhere, takže... Smůla. Pokud tomu chcete říkat hudba, já tomu hudba třeba říkám. No, spíš jenom těm některým jeho... písničkám. Tím jsem jenom chtěl říct, že se mě nelíbí všechno, ale to mám asi všechno. Ne! To bylo škaredý. Dani. Oh! Ok, takže jsem sebral health upgrade, tohle to jsou dvě modrý srdíčka, tears upgrade. No paráda. Životy si doplnit nemůžu, ale divorum, prosím, ať tady můžu vyměnit životy. Oh! Shit! Fucking shit! Dude! Tohle nám, myslím, sebralo všechny červený životy. Nebo mi to nechá jenom jedno červený srdce? A dalo mi to 6 černých srdcí. A je to... Damage upgrade a fear shot. Kámo, teď ty červený životy potřebuju na tohohle cápka. Fuck! O moment! Počkej, co... Jo, já nemám Polaroid, já jsem idiot, já nemám Polaroid, já jsem čekal, že budu mít smrtelnost. Protože jsem si říkal přece, teď já mám ten? Kravinec, úžasný wafer, takže všechno mě zraňuje za jedno srdce, že jo? Teda za jedno srdce, za půlku srdíčka. Jo, takže to můžu udělat takhle. Ty jo, já tady využiju ještě normálně život, to je hustý. Jako červený srdíčko. Hezký, health upgrade, hele, a já si ho asi vezmu. Cartridge, to je nějaká divná nesmrtelnost, čas od času. A je, takhle vlastně vypadaly dřív ty karty do NES konzole. Vám, že se to tak jmenuje, jestli ne, tak mě vyřída zabije. Já
jako někdo jiný. Já nechci zemřít. Jsem příliš mladý na to, abych zemřel. Počkej, co tady vůbec dělám? Co tady vůbec dělám? Tohle odpálím. Dostanu peníze, to jsem nechtěl. Chtěl jsem z toho životy. Tak, chci health upgrade, anebo ne? Ne. Zatím ne. Uvidíme časem. Takže, co tady? Obyčejná truhla, nezájem. Ty jo, mám těch klíčů hrozně moc. Já jsem o těch klíčích teď vůbec nic neřekl. Ne. Vidíte, jak se bojí? To je hustý, co? To je právě z toho... to je z toho Abaddona, co jsem sebral v Devil Room. To je právě ten Fear Shot. No, vždycky, když vystřelím takovou tmavou slzu. No, schválně teďka počkám. Jo, viděli jste tam teď pro... teď, no. Jste mohli vidět takovou tmavou slzu a to je právě ta, která má ten... Fear Effect. Axe Effect, Fear Effect. Jo, ta červená injekce. Je Poison Touch, což znamená, když se něčeho dotknu. Tak to dostane damage overtime, úplně bude to nakažený ebolou. Kamo, je tohle Tintedroka nebo ne? Nevím. Ale je to ten tvar šutru, který bývá Tintedrok. A já jsem tam nemohl vidět přes tyhle ty srdíčka a ostatní věci, takže jsem to prostě zničil. Tady by dole mohla být teoreticky tajná. A taky, že tam je. Bomby. Hele, tohle je nový prášek? Nebo ne? Není. Hele, a ještě tady máme nový prášek. Range upgrade. Výborně, amnézii nechci, lockdown taky ne. Děkuju, jste moc hodný. Tyjo, minimaš, minimaš, prosím, minimaš. Tak to by... možná to už bych chtěl moc, tohle ten run je už teď dost dobrý. Ale vždycky může být lepší, že jo? Já jsem to s těma červenýma životama měl možná dělat jinak. No, je tady hodně způsobů, jak prostě hrát tuhle tu hru. Že jsem si měl si ten health upgrade a všechny ty celý červený srdce, co jsem sebral. Doteď. Tak, respektive nevím na tomhle batře. Tak by byly výhodnější, že jo, protože bych z toho získal jedno celý červený srdce a nejenom půlku, jako tomu je doteď. Kam já nepotřebuju peníze, já potřebuju... srdíčka červený, prosím. A klíče! Fuck you, jdu pryč. Thanks for wasting my time. You scrub! Scrubberino. Hej, ten damage je moc krásný, moc krásný. Ježiši, fuj, co to je za místnost. Proč nemám žádnou hezkou kartu, která se jmenuje Death? Skoro okolností. Jo, ale všechno chcípne, když mě něco zraní. Protože mám jenom půlku srdíčka a mám negativ. Půlku červeně srdíčka, jo. Pro ty, co nevědí. A mám negativ a ten dělá to, že... To není sarkazmus, tohle je fakt radost, tohle je parádní item, tohle je jeden z... Kamo, já jsem tohle item tak dlouho neviděl. No, abych to dořekl, ten negativ dělá to samý, co death karta. Jo, takže tohle to je damage upgrade, 3 černý srdíčka a ještě vám to dá kapucu. Jo! Jsem rád, že jsem nevzal ten health upgrade. A tady není boss?
OK. Moment, já jsem sebral tam asi teď ty truhly červený srdce, co? Sakra, takže mě už se nebude aktivovat ten negativ. Fuj, ta škrdá místnost, tady na tu kašlu. Počkej, tam se šlo... Oh, ono tam šlo jít do té, do curse room. Dude, sneaky tactics. Look. I'm so sneaky, dude! Akorát, že mi to možná bude opět k ničemu, jestli mě tady teď něco zraní. Nezranilo. Dobrý. Hej, klid. To chce biolit. A bude klid. Co to za patro? Womb 2. Takže, co dostaneme za kartu? Judgment! To je... Ow! Ok, tak já tuhle místnost asi vyčistím. Judgment spavne žebráka. A jeho... Jak to říct? Jeho... Jeho typ se může změnit v závislosti na tom, kde ho spavnete. Teda, no. Ne jeho typ, ale věci, co může dropnout. Akorát, že mě se teď tady spavnul tehle ten pán, který chce životy, což mě nevadí na jednu stranu. Jo, nažer se, padouchu. Což já si vezmu takhle. A mám jenom půlku červeného srdíčka. To znamená, že teď si musím dávat pozor na to, abych nesebral červený životy. Počkat, ale tady hec ty bych si, no tak tyhle ty si zrovna nevezmu. A naváděný střely použiju, ať tu kartu nemám, stejně to není nic extra. Ať tu kartu využiju. Stejně to není nic extra. Tohle video bude asi dost zajímavý. Jo, a nesmím jít do katedrály. Dobře, že jsem si to uvědomil, protože já už bych automaticky šel do katedrály. To je kontrakt? A nebo co to je? Missing page. Evil up. To vám dá jedno černé srdce a... Když mi něco hitne, tak to může aktivovat Necronomicon. Já mám... Dobrý, to je úplně takový necronomikonský díl. Furt miluji na necronomikon. Shield, Curse of Unknown, nevidím kolik mám životů, což mě je jedno, protože vím kolik jsem jich měl, že jo, plno. A všechno mě zranilo za půl srdíčka. Kamo, sežere tě kostka masa, smutný, co? Takový, viděli jste, jak byl úplně badass, měl tři oči, byl úplně iluminát. A sežral ho kostka masa. Smutný, co? Měl tři oči, lítal, rohit, je úplně čerchmant, to byl, co tohle? Tohle je fakt nový prášek. Já nevěřím, že to je nový prášek. Já jsem už našel tolik prášku, že mám pocit, že jsem vypotřeboval úplně celý ten. Jakoby, jak to říct? Pills. Nebo... Jo, to dává smysl. 12 bomb. Health up. Ne! Health upgrade jsem nechtěl, opravdu ne. Teď si musím dávat... No, ne, to jedno. Hej, ne... Nebo nemusím? Moment. Ne. Jo, nebudu sbírat. Nebudu. Nebudu zatím sbírat životy. Žádný. Tam tak brutální damage upgrade. Hele, druhá sleva. LOL, XD, Hoffl.
daj. Musím se kouknout asi na Sing Singa. Takže... Dobrý den, pane Satan! Já jsem předtím řekl, že kdybych našel vlastně druhý klíč od Mega Satana, tak bych se dostal k Satanu. Teď už jsem to řekl, teda správně. Jsem předtím řekl, že bych se dostal jenom k Satanovi. Takže tohle je Satan a ten úplně mega mega, tak je Mega Satan. Wow. Jdem myšlenkový pochody. Ten scapegoat je docela dobrý, to jo. Úplně distraction, jak chci. Aspoň na chvíli. Au. Tak teď se vrátím pro to modrý srdce. Tohle červený srdce nesmím sebrat. Tak jo. Tohle červený srdce nesmím sebrat. Jinak se mi pokazí můj Necronomicon úžasný. Z negativu. Sice tady tenhle soundtrack nehraje, ale já ho mám furt v hlavě poslední dobou. Nevím proč. A hrozně se mi to začalo líbit. Ale ještě zkusím najít tady tajnou místnost. Tady tajnou místnost. Tady. Testing. Nope. Tady by mohla být možná top tajná místnost. A co bych v ní vůbec chtěl najít? Nic. Jdem dál. Stejně mám plný životy. Takže jsme v Dark Room. Life is strange, right? Right. Tak, co dostane mi? To, co tohle za prášky? Rangem? Dobrý, dobrý, dobrý. Zatím jsem spokojený. Co tady? Pavouci, tak to je jedno. Další pavouci, OK. A... OK. Hej, chceš bomby? Kamo, ty jsi bombu nesnědl, ty jsi svihnul vitamínu B. A on se stejně dostal na svou pokus. Jo, teď ta, ten item, který jsem před chvilkou sebral. Vám, čím dříve dostanete, tím lepší to je, protože vám zaručuje na každém patře Devil Room anebo Angel Room. Záleží na tom, jak ten item získáte. Wheel of Fortune. To tady prostě plesknu. Lol. OK, tak. Oh, sticky babies. Můžu se odtud vybombit pryč, já tady nechci být v téhle místnosti ani chvilku. Ne, já jsem tu bombu posunul! Tady nechci být ani chvilku, ani chvilku. Tady jsem byl dlouho. A ono to nejde stejně rozbít ty dveře. Ne, proč jsem to udělal? Dobře. Dobře. Začínám hrát jak idiot. Peníze, ale pak přebuju, že? Co je tohleto za bose? Adversary? Anniversary? Adversary? Anniversary? Jdeme z toho. Ne! Fuj, to červený srdce a vůbec. Nechci. 99 peněz je max, takže ty ostatní tam můžu nechat ležet. Spílej penízky. Ta kosa tam pro nás sleduje ten pušt. Hej, já ty životy ale brutálně ztrácím. A přijde mě, že docela zbytečně. Shaker! Ne! Si neumím uhajbat. Jach, shaker. Prečt. Double.
crit. Karta The World, to se hodí, protože mi to odhalí úplně celou mapu. Já přemýšlím, že ty černý, teda červený životy možná vezmu k bossovi. Akorát mi to neřeklo, kde je to tajná místnost. Ha, to nevadí. Od toho je Blue Map. Tohle to je Mega Fetty, jo. Ale nevím, jak se jmenoval ten takovej... No, ty dva, co byly podobný tomuhle z tomu. Jak tam dělali ty šutry úplně po zemi. Tohle je Gateway. Jo. Ještě taková docela... No. No. Vlastně. Já nevím ještě, jak to zeditu, ten začátek tohohle videa, ale... Zítra v 7 večer vychází Afterbirth. Toť vše. Těším se. Ne. Tak jo, kolik mám takhle životů? Kolikrát mě může trefit boss? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11krát mě může trefit boss. A vždycky, kdyby mě trefil, tak aktivuju ten Necronomicon efekt z negativu, což mu asi moc neubene. Takže pro mě bude lepší, dle mého, si vzít ty životy, protože mě bude moc trefit o třikrát víc. A jo. Ale nebudu mít zase ten negativ Necronomicon. Nevadí. Dobrý, ten scapegoat je asi docela underrated, bych řekl. A jo, už tam bomby, okej. Okay. Nevadí. Vůbec není problém. Easy game, easy life. It feels so good, man! It feels so good. A nejlepší pak ještě se vždycky takhle protáhnout. Woo! Dobře. Já tohle video... Tyjo. Já mám tohle video nahrát ještě dneska. Dneska. Jo, teď 11 hodin 40 minut, dám to hnedka renderovat a uvidíme, jak co nejdřív, uvidíme, jak brzo to stihnu uploadnout na YouTube, jo. Takže teď je 11 hodin 40 minut, já se s váma loučím, je 29.10.2015 a uvidíme se někdy příště, do té doby se mějte hezky česky a zdarec. A uvidíme se u Afterbirth, jo.